Dobré dopoledne posloucháte radiožurnál. Naším hostem je moderátorka České televize Světla Vitovská. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání a zdravím Lucku Výbornou na dálku, jestli nás poslouchá. Ona možná spí, protože je churava. Ona vám ani nemůže odpovědět, protože ztratila hlas. Proto i ten dnešní záskok na moderátorském postu. Vy jako moderátorka ČT, interview ČT24 jste zvyklá se na rozhovory připravovat. Jak to je, když jste na té druhé straně, když jste respondentem, taky jste se chystala na dnešní rozhovor? Ne. <laughs> nechystala. Tak To vám nezávidí. <laughs> <laughs> Budete mě z něčeho zkoušet? <laughs> ne, to bych si v životě nedovolil. <laughs> <laughs> tak na co jsem se měla připravit? Nevím, na nějaké otázky. Tak, Já vůbec Jste, ne, na, zna, co, jste známá osobnost. Dávnit. Leco se o vás píše, všímá hmm. si vás dokonce bulvár. Hmm. Tak jestli... to je bezvadný. No. Zažil jste to někdy? No, jednou. To je Neptejte se mě, vy. Jo, pardon. Aha. <laughs> ale to byla náhoda, protože při nějaké akci se zvrtla noha nějaké modelce, jejíž jméno neznám, ale prý je slavná, a já jsem mi zachytil. Aha. A to se objevilo v blesku, uh -huh. že moderátor pokorný zachránil uh -huh. nějakou modelku, což je takové docela ohleduplnější, než to, co třeba se dělo vám. Ano, to je. Dobře, tak uh, Bulvár zatím necháme stranou. Vás přivedl do české televize v roce 1996 Ota Černý, ano. Jak na vás přišel? Myslím, že přes Romana Proroka, protože my jsme se s Romanem Prorokem znali z ČTK a Roman pojal podezření, že možná by mě bavilo dělat v televizi, což já jsem o tom vůbec nikdy nepřemýšlela, protože jsem byla píšící novinářka a ani jsem novinářka být nechtěla a on mi říkal, Roman, nechceš to zkusit v televizi, tak já tě spojím s Otou Černým a Ota černými šéfoval jednu dobu. To teda byla hustá doba. <laughs> <laughs> Jaký to byl šéf? Uh, hodně, Strohý, tvrdý, hodně tvrdý šéf to byl, ale myslím si, že jsem se díky němu spoustu věcí naučila. Být odolná vůči řevu, vůči tomu, že na vás někdo nachrlí a nahrne spoustu úkolů, o kterých nevíte vůbec nic, jak je máte udělat, ale vlastně vás to potom postupně dovede k tomu, že se naučíte. On, on byl otačerný jedním z novodobých polistopadových moderátorů. Ano. Tam vám taky něco předal? Ne, to ne. Takhle, já si pamatuju tu jeho otázku, co na to občan. A vždycky si ale na to vzpomenu, když se ptá. Protože to je, ta, to je ta základní otázka. Ono to zní tak velmi jednoduše. <laughs> Banálně, ale, ale je to Ale je, je v tom velká pravda, občan se ptá. Moderátorka České televize Světla Navitovská má za sebou bohatou moderátorskou kariéru, dá se říct. Prošla jste si událostmi, událostmi a komentáři. Teď jste se vrátila k intervju ČT24. Vždycky jsem se chtěl někoho z událostí zeptat, jestli pořád, i když dneska už tam stojíte, ale jestli je něco na takových těch historkách, že tam sedí moderátor v dobře padnoucím saku, kravatě a košili, ale když kamera nezabírá po ten stůl, že třeba má šortky. Tak to bývalo dnes už. Fak? to jen... Ano, samozřejmě, hlavně sportáci to tak dělali. Ty měli vždycky kraťasy, košili, kravatu, sako, ale ono se pak stávalo, že někde bylo potřeba si stoupnout, tak pak jsme to už zakázali v televizi, dneska už to tak není. I když Myslím si, že v ČT24, jak je kontinuální spravodajství, tak možná možná někteří moderátoři nemají ty kalohoty úplně sladěné Než s tím sakem. <laughs> že nemají sladěné se sakem, tak, tak, tak to, je, to, to je jemnější. Jak to vypadá v kostymérně událostí? Je tam spousta šatů, spousta obleků a spousta košil. Já jsem se ptala, Holek z kostymérny, kolik vyžehlí košil denně. 70. 70, 70 košil denně, to je pro mě úplně panickou hrůzu bych měla z toho. A vždycky je tam připraven, připravený takový set oblečení na ten jeden den, protože Česká televize vysílá kontinuální zpravodajství, tam těch pořadů je spousta, takže každý moderátor tam má na ramínku připravené šaty, je tam napsaný i den, na který to je, ale máme kostymérny dvě, jednu takovou obrovskou, kde jsou sklady těch šatů a pak jednu denní, kde právě je to na každý den připravené pro každého jako moderátora. Takže každá moderátorka, teď budu brát tu ženskou část ansámblu, ta má svůj set, anebo ty šaty taky rotují. Událostové moderátorky mají svůj set, tam se, my máme, nebo měli jsme šaty na míru a jinak tam ty šaty rotují a myslím si, že já kolikrát vidím šaty, které jsem měla dřív na interview na někom jiném, protože tam je taková, takový množství ženských, který to nosí ty šaty, to by se ta televize nedoplatila, kdyby měla kupovat na každého nové. Protože při událostech moderujete stoje, tak tam je asi důležité dneska i jaké má ta moderátorka boty. Ano, A každá máme. Diváci si toho všímají? Bež, ano, diváci si všímají úplně <laughs> všeho. Úplně <laughs> <laughs> všeho. I bot. Máme béžové, modré, červené, černé. Možná ještě tam jsou nějaké další boty, ale tak patery jsou asi základ. Vy jste říkala... že se ptáte na věci. Ne, <laughs> tak zkouším najít něco, na co se vás nikdo neptal. Aha, no, tak já dobře. se, já se vrátím k tomu, že jste na té křižovatce. No já už si myslím přešla přes ulici, myslím si, Nic že se vám nestalo. malinko na červenou, ale přešla jsem a přešla jsem do intervju ČT24. To jste ale vždycky chtěla. Chtěla. Takže já jsem hrozně ráda, že se mi to povedlo. Protože máte ráda rozhovory. Ano. Protože když jste studovala práva, tak jste věděla, že budete se muset taky někoho ptát a odhalovat tu pravdu. Ano. A to vám zůstalo, takže odhalujete tu pravdu. Snažím se, ono to teda dost často nejde, ale snažím se. Interview ČT24 je pro mě prostor, kde je vlastně hodně času. Je to nejdelší prostor, kdy máte možnost mluvit jeden na jednoho. Hmm. 26 minut. 26 minut je to a je to mě to baví, no. mně se to líbí. Je to samozřejmě komplikovanější v tom, že tam máte člověka a musíte být oponent. A diváci si bohužel někdy pletou, že to, co, na co já se ptám a co říkám, takže jsou moje názory. Pořád nepochopili roli moderátora někteří, takže já se snažím vysvětlovat vždycky, že to, na co se ptám, není ani můj hmm. názor, ale jsou to otázky, které si myslím, že by měly padnout. My to máme dokonce i v rozhlasovém kodexu, že v případě, že není na místě oponent, tak roli toho oponenta se hrává moderátor, což je to stejný myslím, případ že my jako máme v české televizi. Akorát, že to asi nehrajeme úplně dobře, protože pak ti lidé si opravdu myslí, že to jsou naše názory. Ale já myslím, že to není jako chyba nás, že to je spíš nepochopení role toho moderátora hmm. a proto já to pořád opakuju, aby ti lidé o tom přemýšleli, že když se ptám na něco, tak si to třeba ani nemusím myslet já se vás taky dneska budu ptát na něco, co si taky nemyslím. No já to vidím. <laughs> Světlana Vitovská, host radiožurnálu. Světlano, jeden z dotazů, který přišel, zní, kolik máte doma televizí? Dvě. Není to málo pro moderátorku? Já se na televizi tak, pokud skoro máte jedna nedívám. Plus jedna, tak tomu rozumím. Ne, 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 já se na televizi skoro nedívám, dívám se jenom na zprávy a jinak samozřejmě jsem ujela na seriálech. Na kterých třeba? Na Netflixu, na HBO, na seriálu České televize. Aha. La Casa de Papel, to je prostě úplně úžasná A... bomba. španělská. <laughs> bylo, já nekoukáte na seriály České televize? No, to se musí? Ne, já se ptám. Ne. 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 To je jednoduchá... Vy posloucháte jenom český rozhlas? Ano. Aha. <laughs> to je lojální. jsem lhal... ne, ne, ne lžu, nekecám. Vy jste říkala v rozhovoru s Markétou Chalupskou, kolegyní pro serverné neovlivní předčasem. časem, chtěla jsem být soudkyně, ale dostala jsem strach, že pošlu někoho nevinného do vězení. Máte z něčeho takového teď neříkám, že byste někoho poslala do vězení, ale máte z nějakého takového omylu nechtěného strach při vedení rozhovorů? To mám. že někomu ublížíte? To mám, samozřejmě, protože novinář může sam ublížit hodně, proto se hodně intenzivně připravuju a snažím se z různých zdrojů poskládat různé informace a pokud pokládám otázky, tak vždycky se snažím i zdrojovat, odkud mám tu informaci. Neříkám to, že to tak je, ale snažím se vždycky neubližovat ale jako soudkyně si myslím, že bych ublížila mnohem víc. Proč, když jste dostudovala práva? Ano, ale jsou situace, kdy já jsem proseděla spoustu hodin na soudech a říkala jsem si, tohle bych teda nechtěla rozhodovat. Samozřejmě neznáte ten spis, neznáte ty podrobnosti, ale to, co slyšíte, tak si říkáte, a teď jak rozhodnout? Je to tak strašná zodpovědnost, že jsem se jí lekla. To je pravda. Bylo někdy při vedení rozhovoru v televizi, eh... Byla někdy chvíle, kdy ta příprava vám byla k ničemu a vy jste se musela vydat na ten, ale někdy příjemný tenký let, neznáma, protože respondentou svoji odpovědí nabídl úplně jiný vesmír. To se stává dost často a já to mám vlastně ráda, protože já se sice připravím, ale tak jako vy znáte, že je potřeba poslouchat hosta, tak já se snažím opravdu vždycky poslouchat a tu linku, kterou on zvolí, když mě zajímá, když mě. Připadá zajímavá, tak jedu s ním a ptám se potom možná tak méně zasvěceně. připraveně a zasvěceně, ale i o to víc, možná je to zajímavější i pro diváka. Takže mě to vůbec nevadí, když se změní ta linka. A ta příprava je často, jde úplně doháje, polovina otázek, dvě třetiny otázek, to tak je. A někdy se. Prostě točíte dokola. To byl ten známý rozhovor s Andrejem Babišem, když byl ještě ministr financí. Tak tam si myslím, že ta příprava byla opravdu skoro zbytečná. Tak ono se traduje, že třeba legendární moderátor BBC Jeremy Paxman tehdejšímu ministru položil, tuším, 15x16x jednu ano. a tu otázku. Ona je to pak taky otázka míry, kdy s tím přestat, protože víte, že to nemá cenu. To je pravda, ale já to zkouším. Několikrát se zeptat na to samé. Je pravda, že někdy už teda, já jsem dosáhla nějakého vrcholu frustrace a občas koulím očima, což mi vyčítají, ale já si říkám, že jsem taky pořád jenom člověk. To a občan, a platím daně. Tak nedělejte v televizi. Tak já se snažím, já se fakt snažím. Jak je to tedy těžké nedat na tváři, strašně. Na tváři znát? Strašně, že vy to vás tady máte. Te... Ne, že mě to nebaví, mě to frustruje a vadí mi to, když někomu položíte otázku a on vám odpoví na něco úplně jiného. A teď vy víte, že máte ten čas jasně daný. Vy tady v rádiu máte výhodu, vy se můžete tvářit, jak chcete, a nikdo to neví. Teda, tamhle je hmm. kamera, takže hmm. zdravím. Hmm. Ale vlastně jo. Takže já... je, to tě... je to strašně těžké. Co jsi... proti tomu děláte? Uh... Jak se tohle dá trénovat? Nevím, nedá asi. Nedá. Ani... Musím na to myslet. Musím hmm. opravdu na to myslet, abych se, tvářila, abych se tvářila milé a usmívala se, i když teda to tam vypadá, že to tam tak jako bouchne za chvíli. Tak občas my máme to sluchátko, tak mě se stane, že mě můj Pardon, edit. Teď jenom pro posluchače. Ano. My máme to sluchátko. Sluchátko, máme to je sluchátko. takový komunikační poušku, zařízení. Takové bezdrátové, malé. bezdrátové. Kdy většinou nám říkají uh, režisér nebo editor technické záležitosti, jako máš pět minut dokonce a tak. Protože nemůžete mluvit na někoho, poslouchat a zároveň se ptát to nejde. Takže tam během jednoho rozhovoru třeba s tím Andrejem Babišem dostala jsem jeden pokyn, nenech se rozhodit a občas dostávám pokyn, usměj se prosím tě. Takhle v spíš pozitivně. Ano. Ještě na vás nikdo nehoukl přesto do dorozumívání světla, jak se to tváříš. To nejde, to je moc dlouhý. <laughs> to <Ten> je moc dlouhý. <laughs> <laughs> Takže usměj se. Což teď děláte, jako Dbo byste toto... se. Netvař se. <laughs> Nebo se. <laughs> Světlana Vitovská, jedna z tváří české televize je naším hostem. Světlano, jak poznáte, že ten rozhovor byl dobrý, který jste udělala? Já to nepoznám. Já většinou spíš z těch reakcí lidí, ale já to neumím poznat. Já poznám, když se dívám na někoho, kdo dělá rozhovor, tak buď se mě to líbí nebo nelíbí, baví, nebaví. Hmm. To je asi pro mě to zásadní, se mě to baví. Ale já sama o těch svých rozhovorech to si spíš nechám říct ten názor těch lidí, zajímá mě názor mých rodičů. Zajímá mě názor e, mého partnera, zajímá mě názor mých nadřízených a samozřejmě občas i diváci něco napíší, což většinou není moc příjemné. To byla zajímavá hierarchie, že jste začala <laughs> rodiče, rodiče, partner to, a pak nadřízení. No, protože ti rodiče jsou ti normální lidé, kteří žijí v tom normálním životě, prostoru, nemají žádné předsudky, myslím nejsou obklopeni těmi informacemi tak jako my, jsou to úplně normální lidi. A statisticky spíš vás chválí nebo spíš jsou k vám kritičtí, teď myslím rodiče? Tak, jak kdy. Rozumím. <laughs> Dobře, tak vy jste měla... Hodně kritičtí jsou. Vy jste měla svůj svou hvězdnou hodinu tím rozhovorem s Jiřím Drahošem a Milošem Zemanem, po kterém se říkalo, že vítězkou toho prezidentského duelu je Světlana Vitovská. To je strašný, co? Ne, No to je děl. to strašný, přece. To taky. Ale přece vítěz měl být jeden z nich, to byl s tou bojí no, no, dobře, to, tak, jo, tak, jo, tak pojďme byhrál. dál. <laughs> A co vám na to řekli rodiče? To mě tatínek pochválil. To bylo poprvé v životě, kdy mě tatínek pochválil. Jednou to přijít muselo. <laughs> Pochválili vás i nadřízení? Ano. A platí teda to, co jsem říkal na začátku, že dodneska, dodnes jste se na ten rozhovor nepodívala? Ne, já jsem viděla jednu část, kdy. Pan prezident, tehdy ještě jako kandidát na prezidenta, ale vlastně prezident, prezident, říkal, že neudělí Andreji Babišovi abolici a že si to nerozmyslí, protože by se jinak zesměšnil. A stalo se, že v září 2019 názor změnil a řekl, že by Andreji Babišovi abolici udělil, tak Tuhle část jsem viděla, protože jsme ji několikrát hmm. vysílali, ale celé jsem to neviděla a nechystám se. K téhle pasáži jenom cituji, jenom idiot nemění svoje názory. Ano. A vy víte, koho cituji. Ano. Vaše práce, ať chcete nebo ne, z vás dělá veřejně známou osobnost. Už jste si zvykla na to, že jste tak trochu majetkem všech někdy? Ne. <laughs> na to se nedá zvyknout? Ne. Ne. Jak to? Přece s tím musíte nějak pracovat, bojovat nebo nebojovat, nebo to necháváte? Nechávám. Jaký je to pocit, když jdete po ulici a tyto... Ale to byla ta Vitovská. Takhle to není. Ale jak to? Ne. Občas někdo, třeba paní u pokladny, tak na mě kouká a říká, já vás od někud znám, byli jsme spolu na táboře. Slapy, loni v létě, no. že jo? A já říkám, možné to je, nevím. <laughs> Vy jste moderovala události a komentáře a události v době, kdy tady platil nouzový stav, kdy byla povinnost nosit roušky ve veřejných prostorách, včetně tedy studií české televize a taky českého rozhlasu. Jaké to bylo moderovat hodinu v roušce? Bylo to nepříjemné. Ale zároveň pod rouškou jsme mohli skrýt ty svoje emoce. Které... Takže vy jste mohla na někoho vyplazovat jazyk třeba? Třeba. A nedělala jste to, že ne? Řekněte, že jste to nedělala. Neřeknu. Neřeknete. Takže vyplazovat <laughs> <laughs> je strašně. Bylo to ale, myslím si, náročné i pro diváky, protože spousta diváků psala, že odezírá zertu a nemohli. Takže my jsme byli moc rádi, když ta povinnost pominula a doufám, že se to nevrátí hmm. do televize, protože tam to opravdu uh, lidi nesli těžce. Uvidíme, podle těch vzrůstajících čísel. Česká televize i český rozhlas se snaží, seč mohou plnit své úkoly ze zákona, a zároveň jako zaměstnavatele, chránit zdraví svých zaměstnanců, tak aby posluchač, respektive divák nic nepoznal. Jaký to byl provoz v té vrcholící pandemické krizi? My jsme měli tři týmy, které se nesměly potkat. Točili jsme se po 14 dnech. Ale to nejenom moderátoři, ale všechny profese: kameramani, maskérky, technici. Takže jsme to takhle udělali, aby vždycky byla jedna parta doma, připravená a nedotčená nikým. A pomalu se ne, bychom se vraceli do nějakého nouzového režimu, ale už máme zase přísnější opatření, máme doporučené roušky uvnitř televize, nemáme se potkávat více než ve dvou lidech v kancelářích, takže už se to zase trošku vrací do toho, že se tam něco mění a pro mě teda nejhorší bylo, že jsme vysílali zvenku, a události komentáře se vysílali v 10 večer a byla zima. Já jsem u toho hrozně trpěla, protože mě byla strašná zima a já jsem měla i pocit, že se i klepu, během toho vysílání. A nebylo to příjemné, a myslím si, že ani pro diváky. Ne? Proč jste se teple neoblékla? Já jsem se teple oblékla. Ale mě je vám... zima pořád a všude. Takže i kdybych si vzala kožich, tak mi bude zima. Tak věřme, že už vás to při moderování nepotká. Světlana Vitovská je hostem radiožurnálu. Jeden z dotazů, který přišel, zní, jestli máte nějakého vysněného hosta, s kterým byste chtěla udělat rozhovor. Já mám ráda všechny hosty, já vysněného hosta asi nemám, nebo nikdy jsem o tom nepřemýšlela, ale já mám ráda hosty, kteří přijdou. Nesnáším ty, kteří nás posílají neustále do háje a po, postupně pořád se snažíme je dostat do studia a nepřijdou a nepřijdou hmm. a nepřijdou. Tak to si řekněme, že zase takový host, který nepřijde, není ani host. Tak. Naším hostem je Světlana Vitovská, moderátorka. Teď intervju ČT24, tedy ne teď, ale v téhle době. Ale dneska bude. Dneska bude, kdo tam bude? Už Pani to bude. Roháčová z Bulovky. Pani Roháčová, primářka ano. Roháčová z Bulovky, takže téma koronavirus. Ano. Už jste připravena? Teprve se do toho pustíte? Já se připravuju průběžně pořád, takže částečně jsem, ale ještě se samozřejmě připravovat budu. Je to tak, že vlastně moderátor by měl být připravený permanentně kdykoliv udělat alespoň pětiminutový dobrý rozhovor s kýmkoliv? Tak jestli to tady máte jako pravidlo, tak já si myslím, že takhle ještě by to ne, asi ale mělo rád, být. Rád <laughs> ale já to tak mám. Já opravdu se snažím být v obraze, i když jsem na dovolené, tak pořád sleduju, co se děje, abych nepřijela do práce zpátky úplně čistá hlava to je možná, není to asi úplně dobře pro tu regeneraci, ale já to mám, já chodím ráda do studia připravená. To se o vás ví. Když si řekneme, jak se za těch x let vyvinula profese televizního moderátora, tak už jsme mluvili o tom, že slouží ke zkvalitnění té vaší práce i různé technologie, ať už je toto to bezdrátové sluchátko. Máte tam čtecí zařízení, v kostymérně máte na výběr ty šaty, které vám z pravidla padnou. To znamená, že vám se vlastně nemůže nic stát? Může se stát cokoliv. Může vám host upadnout ze židle, může vás něčím rozhodit, může se stát takových věcí, v tom přímém přenosu se může stát opravdu cokoliv. Ale já ten adrenalin mám ráda, já nemám ráda předtáčky. Vlastně vždycky se u té přetáčky něco přihodí, protože všichni nejedou na těch 120% jako normálně. Takže já mám přímý přenos vlastně strašně ráda. Vám spadl někdy host ze židle? <laughs> Ale byl tam host, kterému opravdu nebylo dobře a tekla mu nudle. <laughs> to bylo ještě před koronavirem. <laughs> <laughs> ještě před koronavirem, ano. Co jste dělali? No, co jsme dělali? Já ben... jsem pořád sledovala tu nudle. <laughs> A zachovala jste poker face, nebo jste se tvářila takhle, jak se tváříte teď? No, já už nevím. Je to vaše noční můra, že ten host do studia nepřijde? No, ono se nám to stalo, že nedorazil, takže že jsme intervju dělali po telefonu. To se může stát, protože zácpa nebo cokoliv, vždycky tam je nějaká možnost hmm. to něčím nahradit v té televizi, to je asi možné. Host, že nepřijde, no tak stane se. Nebo se stalo, že třeba jeden host, který potvrdil, že přijde, tak v pět hodin nám volali, že je v nemocnici. Tak musíte na rychlo, ale v té televizi je spousta lidí, kteří jsou schopni zaskočit, takže my jsme sáhli do vlastních zdrojů a místo toho pána, který měl přijít, jsme měli Michala Dusíka a to bylo tak super interview, mm. že vlastně jsme si říkali, tak jo, fajn, takhle to, to jde To bylo asi řešit. o sportu, ne? ano. ano. Tak do Michala vhodíte, nevím jestli stále korunu, teď už možná pěti korunu. A... Ne, on opravdu byl úplně báječný. Už jsem se vás ptal na to, jaké je to zvyknoucí být veřejně známou osobností. E, říkáte, že to nejde? Dobře. E, jaké je to si, že na vás může kdekoliv čekat někdo s nějakým dlouhým sklem v autě? Myslíte paparaci? Mm. Můj syn tomu říká paparošutisti. No, tak to si nezvyknete a je to pro mě něco tak odporného, že já před Pořád přemýšlím o tom, jak ti lidi můžou jít spát. Když jsem se připravoval na tenhle rozhovor, tak třeba dneska ráno jsem tradičně zadal, protože je to mnohem snažší, než to bylo před 30 lety, do jednoho z vyhledávačů vaše jméno. A vyšly na mě články staré třeba 20 hodin, kde se k vám vyjadřuje generální ředitel České televize Petr Dvořák. Těžíš, a to jsem ani nečetla, co říkal. Ježiš, <laughs> No, týkalo se to výtek, jestli dokážete na křesle moderátorky interview ČT24 být nestraná. A proč bych nebyla? Nevím, tam se ptalo, psalo o nějakém vašem partnerovi, jestli vás neovlivňuje. Aha, jakože Petr... nemám vlastní mozek? To takhle explicitně tam nebylo, ale Petr Dvořák se vás zastal a řekl, že v podstatě, že v české televizi jsou nastaveny mechanizmy, jak tohle odstíní. Ano, já si myslím, že můj partner, vzhledem k tomu, co má za sebou, že celý život sloužil téhle zemi, a jeho hodnotové žebříčky jsou stejné jako uh, Myslím si, že úplně stejné, jako se píše v kodexu České televize, tedy že hájí demokratické hodnoty, tak si myslím, že tam žádný střed zájmu nemůže ani nastat. Počkejte, Světlano, nevybíráte si partnery podle kodexu České televize? Ne, nevybírám, nevybírám, ale pokud jsem si vybrala tohoto pána, tak si stojím za tím, že tam žádný střed zájmu nemůže nastat, i kdyby čert na koze jezdil. Čert na koze, ano, takhle, takhle se to říká. Takže s tím, s tím nemáte problém a nacítíte se, že byste třeba. Vy Můj přátelí, partner počkejte. není politicky aktivní, je to aktivní občan, tak jako by měl být aktivní úplně každý z nás. Já nechápu, jak si může někdo dovolit říct, že tam může být nějaký střed zájmu nebo že by mě mohl ovlivňovat. Já se prostě ovlivňovat od nikoho nenechám. Každý žijeme v nějakém prostoru, máme kolem sebe spoustu lidí, to by. Tak. podívejte se, jak jste se rozjela. <laughs> rozjela, protože mě to strašně vadí. Ale chápete, že tu otázku nepokládám, protože si to myslím, ale chápu? protože je to protože ta role toho ano. oponenta. <laughs> Samozřejmě, že to chápu. <laughs> a já vám děkuji, že jste mi odpověděla a vůbec děkuji, že jste přišla. Já tak děkuji za pozvání. Ať se vám na té další profesní, ale i osobní cestě daří. Děkuji moc, mějte se hezky na shledanou.